Počkej, vole! Nikdy chytne na poprvé a nikdy... Ohrožené elefanty, ohrožené. Ne, to přijde, ale my se někdy přechlastají ty svíčky a... Už. No, už jsme... No. Zastrašil to kopne, vole. Jak přijdeš, se to zahltne, jo? No, právě že nikdy jo, víš? Nikdy mi to chytne na poprvé a někdy šlapu jak vůl a... Žura!